Takže čau lidi, já vás vítám u mojeho prvního videa. Na jejich začátku jsem si chtěl dát Vehicle Kill, ale to neřešíme. Toto je hra Warmerize, je to něco jako Counter-Strike, akorát že no, nevím jestli z budoucnosti. A pokud mě nezabije, tak ho zabili dřív. To nějak neřeším, ale... Teď se vám pokusím ukázat, jak to... Nevím, jestli hrát nebo nehrát. Já to hraju takhle, že přebijím po každém výstřelu, protože když pak si ukážeme ještě jináčí mapu, ale to počkám 4 minuty, než skončí boj. Vám ukážu mapu bunkr, kde to je celkem důležité přebíjet, protože jinak jste... O, já někoho zabil. A ještě mojí... to bude no scope, to bude no scope. Tak nic. Mám nějaké lagy, takže... Takže mě zabil, no. No takže... Ukážu vám první... Tam ta zbraň byla základní. A ještě je brokovnice a samopal. Tady máte... Tady vám ukážu kulomet. Má velký zpětný ráz, ale zase střílí strašně rychle, takže se to kompenzuje. A mám teďka lagy jako prase. A zabil mě nevím jak. No, další zbraň je plasmagun, což je plazmová snajpra. A mám lag jako prase. Ale vážně. No, každopádně nevím, čím to je, jestli to je mnou nebo serverem. Ale nebudu jim dávat zbraně, takže zkusíme... No, to se nedá hrát. Takže já se ozvu, až budu to mít vyřešené. Takže jo, jsme zpět a tady jsme už na bunkru, jak jsem říkal. Takže pokusím, mám to spíš jakože pořešené ty lagy a obávám se, že to je tím, že natáčím. Pokud by to tím bylo, tak se s tím hodně nějak poperu. Teď se mi nedaří a nějaká mamisa mě zabila, jako co si představuje pod tím, že mě chce zabít. No já jí to oplatím. A to tak, že ji dostanu. A takže, tak jak to, ne, jak to hrajou, jak chcete. Já si na vás vezmu plazmu a budu vás drtit. Chtěl jsem vám ukázat, jak se to dá hrát i bez těch zbraní, ale jinak to nejde prostě. Oni tady mají ty zbraně, mají karabiny a tak. A ty jsou mnohemkrát silnější, ty vás dají myslím na 5 nábojů. Takže to by bylo úplně takhle. Jak pomalu přebíjím, takže na co? Ne. No, po ty negři. A výborně, dali jsme si kill. A nevím koho, a jo, toho tropu, no ten mě štval nejvíc. A je down. Já si vezmu s dovolením jeho zbraň. Ne, RPGčko se mi zdá lepší. Protože, jak je znám, tak oni tady budou na kempení. A ano, měl jsem pravdu. Teď nám nabíhají zezadu do bejsky, takže to se pokusíme potlačit. Ale nejsem si jistý, jestli se to povede, protože jestli je to někdo se silnýma zbraněma, tak nemáme šanci. Ale pokusíme se o to, každopádně bude sranda. Bohužel naběhl a dal tam minu, takže... Ten má karabinu, takže já jdu na něho prostě normálně suverénně, protože... To nemá cenu. Tak, vezmu si náboje a... A to si děláte jako srandu, že mě zabil. Takže já jdu na tebe šánku normálně takhle zprostě. Tak. A to si děláte vážně srandu, že mě zabil. To už fakt nejde. Prostě on mi dá jeden náboj a já chcípnu. To si děláte jako fakt už prdel, protože... Jako pardon, ale... Asi před toto video budu muset dát varování, že děsně rageuju. A
Ale teď mě zabila, už mě vážně štve, takže přepínám na zbraně a... Tady tenhle šulda mě nedostane. Chtěl jsem si dát blouskoup kill, ale očividně se to nepovedlo a teď jsem ho zabil. Kuba lol. Jako sorač, ale budeš muset více trénovat, takže... Ne, takže... Jinak, to jsem... Teď předtím jsem měl plasma gun a ta je hodně silná, akorát... Musíme být na nějaké mapě, kterou umím. Na které znám kempy a tak, takže... Já vám ukážu, jak to vypadá, když... Tady dáte play. Tady máte jména serveru, tady máte mapu. Tady máte, kolik je tam lidí. A tady je game mode, jako co tam je. Elimination je, že se hraje do té doby, dokud jeden tým není celý vyvražděn. A TDM je Team Deathmatch, což je to, že lidi bojují proti sobě do konce časového limitu a pak jak kdyby se rozhlasí výsledek. Určitě se můžete přidat taky k nám do klanu, stačí jenom si tam najít vlastně G.I. Joe a přidat se. Je to podle toho filmu, takže pokud byste si někdo mysleli, že je podle toho filmu, tak máte pravdu, protože pravdu ten film, jsme se domluvili s kamošema, že to tak bude nejlepší. Tady tenhle mě vážně štve a ty jste viděli, že mám asi no scope. Mám 29 FPS a on a stojím na místě, takže nevím, čím to je, ale počítačem to rozhodně není ani natáčení, to je serverem, protože... Jo, teď jste... To je dokonce ten server, na kterém se ho před chvílí. No, takže to víme, čím to je serverem. Ale bohužel jsou tu víc OP hráči. Zkusíme tě dostat? Jasné, OPčko tady seš, jo? Ty si jako myslíš, že mě tam dostaneš, když jsem tam byl. No, tak pojď, vles mi tam. Vidíte, a teď jsem měl no scope kill. Mina napsal to, že jsem ho zabil minou, ale ve skutečnosti jsem ho zabil snipou, ale z tohohle serveru fakt jdu pryč, protože toto tady nemá cenu. Hound, báze. Na bazi bych ho mohl ukázat sniper posty, což jsou místa, od kterých se dobře snipřit, bohužel vás tam taky lehko odsnipí. Takže tak. A já myslím, že tuhle mapu dohrajem a bude konec, protože přece jenom úvodní video. Jo, takhle to vypadá, když si hrajete poprvé. No, takže jdeme třeba do blůček. Vezmeme si sniperu a trapminu. No, každopádně za chvilku mi bude volat kámoš a asi půjdeme hrát lolko. Takže, můžete... Nebo vlastně... No, půjdeme hrát lolko prostě. No, nůž je tady nejvíce OP věc, když s ním umíte zacházet. Jako, a když s ním neumíte zacházet, tak si říkáte, proč to ten vůl používá, takže... Tady mám 16 FPS. Takže tak. Jinak tady se dá takhle... Lak. Doufám, že ne na dlouho. Ne. Dobrý, jenom se něco vykreslovalo. Asi. Nikdo není jako. Kde jsou? Neříkejte mi, že je to tak drtí, protože to není možné, aby je tam tak drtili. Teď jsme udali headshot přes půlku mapy, protože byl AFK. Určitě.
Čili tohle bude konec videa, protože mám lagy a jestli teďka ještě jeden lag dostanem, tak končím vážně, protože už nemůžu čekat, protože tady ty lagy jsou fakt nesnesitelné. Nebo menší, ten uznáme. Ale každopádně tíhle sti, oni vůbec nekladou odpor. Protože tam je ten. A teď to bylo vážně na skoupky, o tom můžete je vidět. I na videu, já tam dám možná zpomalený záběr, možná. Teď taky no scope kill, ten z toho musí být pěkně na prášky, protože jako řekněme, dvakrát vás někdo zabije bez zamíření. Jako já tady většinou té hry děsně rageuju, protože tohle je jako, on nechce chcípnout, to si děláte srandu, to si děláte. To je jako hodně blbá, protože on nechce chcípnout. No. Každopádně tady na tomhle serveru už asi dlouho stejně nebudu, jak to je 3-1, to je dobrý. Ne, někdy to, i když hrajeme s jinými členy klanu, či G.I. Joe Hoodie, G.I. Joe Janovič, G.I. Joe Velký Borec, anebo další lidi, tak je to docela velká sekačka, protože k nám, ne že bychom brali jenom ty dobré, ale jako ti, co jsou u nás, tak jakože hrajou hodně dobře, takže většinou nemají šanci. Takže ten. No, pardon, že se to tak seklo, protože se mi zasekl. Se mi sekla hra, takže se musel vypnout a zapnout nahrávání, takže neviděli jste asi 3 sekundy ze hry. Ale nebo víc možná, já nevím. Ale každopádně tohle už bude konec. Ještě vám ukážu, jak se tady na této mapě dá fakt jakože zabavně zabíjet auta. Nebo čas, když tu jste sami, tak prostě auta házíte jen tak for fun do toho. A